Děkuju. Já jsem poslouchal ty přednášky, jak jsem si říkal, že po takovýhle krásný přednášce, po tom, co tady mluvili dva tátové a potom, co se dozvěděli krásné velké věci, tak to, co vás v životě úplně nejvíc trápí, teďka bude určitě měnová politika, že jo? A to je super zajímavý, zábavný téma. A já jsem nabízel nějaký jiný témata, jsem říkal, můžeme se bavit o nějakých věcech jiných, o kterých něco vím, můžeme se bavit o tom, jak se kupují drogy na internetu, prej už to dávno víte. A pak jsem chtěl se bavit o nějakých čipech, já mám v ruce Mastercard, což nemají úplně normální lidi, ale to prej není zase tak zajímavý. Takže měnová politika. A ono v podstatě dneska asi nic jiného v televizi ani nevidíte. A ta otázka, který já se věnuju akademicky a která asi vás moc úplně netrápí, já vám ukážu, proč by vás možná trápit ani vůbec neměla, i to je odpověď na tu otázku, je, jestli budeme platit nějakýma e-korunama. A protože to téma není tak zábavný, jako vychovávat děti, tak jsem do té prezentace přidal i kočičky. Protože on to říkal kolega tady přede mnou, že jo, ty kočičky na těch sociálních sítích. Proč se tam dávají? Nevíme. Víte, jak to pokračuje. A tady vidíte, jak by to celé vypadalo a to vlastně je asi jediná věc, kterou by se mohl ukázat a položit mikrofon, asi by se mohl skončit. Ona to není žádná velká věda. Dost možná, pokud někdy se ta věc stane realitou a budeme platit e-korunama, tak si otevřete svoje internetové bankovnictví, který máte dneska všichni v telefonu a vedle vašeho běžného účtu, spořícího účtu, tam bude prostě e-korunový účet a vy ani moc nebudete vědět, co se odehrává v pozadí, akorát si tam takhle přepošlete nějaký drobný a oni se vám budou nějakým způsobem úročit a nebo neúročit. Tohle mějte na paměti a tam ten obrázek ještě párkrát dám. Co to teda je? Co to ty GovCoiny jsou? Teď by se asi hodilo říct znovu to samý, že jo? Ale my víme, co to je, nejenom, že se tam blížíme, my tušíme, co to je, akorát na obálce The Economist to mají úplně na ruby, což se jim občas stane. Ono se tomu říká GovCoins, proto to tady kolega zmiňoval v tom úvodu, ale oni to nejsou ani Gov, ani Coins, ona to nevydává vláda a ani to vlastně nejsou mince, takže ten název je takovej trošku zavádějící. A nejsou to žádný tady jako digital currencies that will transform finance. Ono v realitě to je něco, čemu říkáme v té akademické sféře CBDC, což jsou Central Bank Digital Currencies. A je to něco, co možná by byli centrální bankéři radši, kdyby se o tom ani tolik nemluvilo, protože my jsme všichni tak nějak spokojení s tou korunou, teďka úplně zase tolik ne, nebo s eurem, nebo s dolarem, nebo co vás baví, ale nějak ani úplně moc nechceme vědět, jak to funguje v pozadí. Když se zeptáte lidí na ulici, což jsme kdysi zkoušeli, tak zjistíte, že obrovský procent lidí si pořád myslí, že někde tam v pozadí toho systému běhá zlato. A ono to v zásadě docela nám všem vyhovuje, protože dokud si budeme myslet, že tam někde jako tam je, tak se chováme, jako kdyby tam bylo. A proč trošku nabourávat tu představu, že tam někde je, ale v realitě je to mnohem zábavnější. Já jsem hledal kočku, když jsem dal do Google, jsem dal cat a inflation. Tak... Nedělejte to. Existuje nějaká zvláštní sexuální úchylka na cat a inflation. A zjistil jsem to normálně včera večer, když jsem tam dával ty obrázky koček. A tohle to byl jediný legálně použitelný obrázek. A teď to všichni uděláte, že jo? A tenhle ten obrázek, ten jste všichni viděli. On úplně moc nesedí, když si tam rozsázíte ty procenta, což je na něm zábavný. A to nás dneska trápí, to nás budí ze spaní. A já... strašně rád, nemám používat slovo strašně, ale velmi rád mluvím o tom, jak peníze vznikají, protože on je to zábavný příběh. Peníze dneska vznikají, takže si vezmete hypotéku. A já nevím kolik, 45% českých peněz vznikne hypotékou, zbytek z většiny firemníma úvěrama, tak trošku, když si půjčíte v bance, musíte vzít bankovní úvěr, když si půjčíte na televizi nebo na dovolenou, tak to je nějaký malý procento český peněžní zásoby, ale prostě stojí, padá to na hypotékách, firemních úvěrech. A ty peníze se potom někde utrácejí a tyhle ty peníze, když vzniknou, když se vezmete hypotéku, já nevím, 1 kk v Letňanech, 12 milionů, tak těch 12 milionů vznikne. Ten člověk, co dostane ty peníze za ten byt, tak co s nimi udělá? Jako nekoupí si úplně chleba, ale koupí si většinou jako buď další byt, protože prodal byt, kde bydlel, a nebo si ty peníze zainvestuje. Tyhle ty všechny věci se nafukujou. Je to takový nerovný, prostě viděli jsme to během pandemie, najednou jako bohatý bohatli a některý lidi neměli práci a zase jsme koukali na tu televizi, co se děje na akciovém trhu, který střílel nahoru. Je to zajímavý minimálně studovat. Je tam něco v pozadí, co nás trápí, vytváří to nějakou nerovnost, snažíme se to různě záplatovat. A ve výsledku potom hledáme nějaký další nástroje, které by nám mohly pomoct ve chvílích, které jsou netypické. Třeba když vám prostě nestačí tady ten graf pro to, abyste ukazovali, kolik máme inflaci. A nebo naopak, a to bylo častější před tou současnou situací a pravděpodobně bude častý i v budoucnosti, nebo budeme mít tu inflaci příliš nízkou. Prostě to je realita, ke které se pravděpodobně dostaneme v budoucnosti. My všichni. My neradi říkáme, že máme nějakou křišťálovou kouli v ekonomii, ale jednu máme. A to je Japonsko. My se všichni řídíme do Japonska, někdo pomalejš, někdo rychlejš. A ono, když se bavím s kolegama, co jsou sociologové, tak ty říkají, tam to platí taky, se prostě všichni řídíme do Japonska. A my to Japonsko známe, vidíme a tam prostě ten graf, tam prostě teďka i během pandemie, během toho všeho, co se děje na světě, prostě všichni řešíme inflaci, tak tam teda teďka řekli, jo, nám to trošku poskočilo, ale ještě bychom potřebovali víc. A dělají kejkle všemožný, aby se dostali na 2%, nedaří se jim to. My se časem dostaneme zase zpátky a náš obrácený problém bude realitou, my se budeme snažit dostat na 2% nahoru. A v roce 2009 přišel právě Bitcoin, o kterém tady byla řeč, a já jsem samozřejmě se tomu nějakou dobu věnoval, něco jsem o tom říkal, napsal jsem o tom nějakou knížku a bylo zajímavý sledovat, že to začalo zajímat i centrální bankéře. Pamatuju si, že někdy v roce 2014 jsme se sešli na nějakém hezkém obědě s lidma z ČNB a bavili jsme se o tom, jestli by nešla nějak ta jako technologie využít pro to, aby jsme nastřelili inflaci, protože náš problém, možná už jsme to zapomněli dávno, byl ten, že jsme jako dělali různý kejkle, aby jsme tu inflaci zvedli nahoru. Vzpomínáte si možná ten kurzový závazek, kterýmu se říkalo intervence, tak to byl prostě naše realita, která byla před pandemií. Dneska řešíme obrácený problém, ale oba dva by se dali nějakým způsobem možná, ale spíš ne, a to bude ta moje odpověď, řešit pomocí tady těch peněz centrálních bank. V realitě je to zase ta apka, v který máte prostě jeden účet navíc. Ale to, co se děje v pozadí, je, že vy přeposíláte peníze z rozvahy obchodní banky, kde vznikly, kde si je držíte na účtě, protože tam ty peníze vznikají, jak jsem říkal, těma různýma úvěrama. A vy se je přesunete nějakým systémem a těch různě navržených mnoho v literatuře do té centrální banky. Což vy ale nemusíte vůbec vědět, protože ten interface vám udělá nějaká vaše obchodní banka, u které máte účet, ať už je to prostě jakákoliv. My to známe, já vám ukážu potom nějaký příklad, my to známe už i z reality, že to takhle některé země dělají, který to testujou, a ono to má i svůj praktický důvod, protože ČNB nemá pobočky, nechce mít pobočky, nechce řešit, že v noci někdo volá, že někam poslal peníze a neví kam. ČNB nemá ani jako moc dobrý internetový bankovnictví. Jestli jste ho někdy viděli, jestli pracujete někde na ministerstvu nebo něco takového, museli jste jako řešit něco s internetovým bankovnictvím ČNB, tak to není žádná hitparáda. Já jsem nedávno platil daně, občas člověk musí. A tam jsem si říkal, tak mám čas, že jo, teď je nějaký ten termín, tak jsem si říkal, jak to pošlu a zaškrtnu tam tu okamžitou platbu, což samozřejmě jako ČNB neumí. A to jsou jako, a ani úplně nechtějí, ani nepotřebují, takže oni asi nepovedou běžný účty, nemají pobočky, nechtějí mít pobočkovou síť, takže se to hodí na ten bankovní svět, který ten retail dokáže obsloužit, a ve výsledku vy nevíte vůbec nic a je vám to v zásadě jedno. Mám to úplně ukradený. To se teďka říká, to je strašně vtipný, to musím říct. Teď se říká, je mi to ukradený jak ukrajinská pračka. A to je smutný. A je vám to ukradený a v zásadě to je relativně dobře, protože vy to nechcete řešit. Proč byste to dělali? Proč byste si tam ty peníze dávali? Já to tady mám nějak jako rozházený, ale není úplně potřeba mluvit o všem. Jestli to budou používat jenom nějaký finanční instituce, to se řešilo v akademické literatuře, pojďme využít tady ty peníze pro to, aby jsme pomohli třeba některým částem průmyslu, když přišla pandemie, tak by se nám hodilo, kdyby měli přímý kanál na centrální banku a tady mohla nějakým způsobem poskytnout nějakou likviditu. A nebo to bude retailový, to znamená, že ty peníze budou vyloženě účty lidí, kteří budou akorát vedený někde v pozadí v tom systému u centrální banky. Ale proč byste si je tam dávali? Proč byste si přesouvali peníze ze svého běžného nebo spořícího účtu na nějaký jako e-korunový účet? Protože vám to zúročí. To je prakticky jediná věc, která se zatím nikde neděje, ale je dost, v literatuře to v podstatě ani nejde jinak, abyste si tam ty peníze poslali, protože proč byste to dělali? Možná někdo si to vyzkouší, protože je to cool, ale když to zaúročíte a řeknete, dobře, zastropujeme to 1 000 000 na člověka, každý může mít jenom jeden účet a dáme tam prostě úrok 5%, 10, tak tam dneska ty peníze pošlete, místo toho, abyste je měli na účtě a utráceli. Což by mohlo pomoct tu inflaci trošku zkrotit, ne? Bohužel to není úplně jednoduchý. Zase Věnuje se tomu spousta lidí akademicky a když si to namodelujete, tak uvidíte, že to není úplně moc sympatický pro banky, typicky pro některé menší, který stojí na tom, že lákají klienty na vysoké úroky a když jim do toho přijde konkurence v podobě účtu, který si může jako dávat úrok, jaký chce, protože tak kdybyste byli obchodní banka, dali si vysoký úrok, tak můžete zkrachovat, ale nebo dávali lidem vysoký úrok, a když jste centrální banka, tak si to můžete dovolit. Je otázka, jestli vůbec takovéhle věci jsou ústavní nebo nejsou, ale to se dá všechno samozřejmě změnit, kdyby to byl nástroj, který bychom chtěli používat a měli používat. Technicky, jak byste to dostávali, není důležitý. Byl by tam kurz, měl by to i e-koruny být 1:1 k našim současným penězům. Všichni říkají, že jo, protože ještě by to bylo strašně složitý, že jo. Byste měli nějaký koruny, vidíš nějaký kurz e-korunama, teď by se jako, nedej bože, stanovovalo, pak byste chodili někde šmelit prostě za nějaký na černý trh. To asi úplně ne, nebo by se prostě normálně někde obchodoval. Asi by to bylo zbytečně komplikovaný, prostě nechcete mít dvoje peníze. Jediný, kdo s tím experimentuje, je Čína. Ale ta má úplně jiný plány s těma svýma e-yuanama a ta je má spíš politický, protože doufá, že si to prostě někdo koupí a že to bude nástroj politický, ne úplně ekonomický. U nás v našem západním světě je to nástroj měnové politiky, který se snaží, abyste ty peníze prostě stáhli nebo zase pustili do spotřeby ve chvíli, kdy potřebujete inflaci vystřelit nahoru nebo pustit dolů. A ono to úplně tak jednoduchý není. A samozřejmě pro ty z vás, který zajímá něco krypto, tak je velká otázka u veřejnosti, která je akademicky vyřešená, jestli by to nemělo běžet na nějakém blockchainu. Teda když jsme se inspirovali těma kryptoměnama, což víme, protože v roce 2014 první zmínka o CBDCs, jakkoliv ty myšlenky mít takovýhle peníze jsou starší, ale explicitně Central Bank Digital Currencies v roce 2014 zmínila Bank of England v souvislosti s Bitcoinem a říkala, jo, tady nějaký Bitcoin, nám se líbí, možná bychom to mohli použít. Nějaký jako blockchain, tam nikdo nic nechce, on ani blockchain nic moc neznamená, takže to je jako buzzword, který používá každý, kdo chce akorát střelit něco drahýho. Ale v realitě prostě to samozřejmě nikdo neřeší, když se podíváte na ty věci, které fungují, tak tam žádný blockchain jako nikdy není, maximálně někde jako marketingový nástroj, řeknou, jo, to je vlastně nějaký náš tady soukromý blockchain. A pak je velká otázka, kterou tady jako spousta populárních ekonomů říká od rána do večera, že je to vlastně nástroj, jak nás všechny zotročit a zrušit hotovost a sledovat všechny naše transakce. To úplně jako není na pořadu dne, ani to nikdo kvůli tomu dělat nechce. Je to víceméně jako nesmysl, ale ani to nedává moc smysl, protože jaký další nástroj sledování vašich finančních toků byste získali ve chvíli, kdybyste jako přesunuli si tady ty peníze z jednoho účtu na druhý, tam jako nic moc navíc nemáte. A zrušení hotovosti je úplně jako separátní otázka, která se typicky děje, protože lidi hotovost nepoužívají a proto se zruší, a ne, že se zruší ve chvíli, kdy u nás se ji používá ještě čím dál tím víc. Jo, ona tam byla normální kočka, tak jsem ji musel předělat na centrální. Což je mimochodem jako zajímavý, jestli by vám centrální banka potom poskytovala úvěry. Všichni říkají, ne, my to ani nechceme dělat, neděláme. Mohli byste si vzít úvěru centrální banky, když už byste tam měli ty e-koruny, že by vám jako vydali e-koruny nový tím, že byste si vzali hypotéku centrální banky. Nikdo to úplně dělat nechce, zase nemají úplně pobočky. A že by to nakonec vypadalo prostě jenom takhle. Žádná velká věda, máte e-koruny. A otázka teda je, jestli se to chytlo nebo ne. Není to nic malého. Není to nic malého, těch pilotních projektů po celém světě je hodně. Některý už dokonce jsou tak starý, že se zkusili a pak se zrušili, třeba tady v Ekvádoru. Některý jsou velký a velkolepí, cpe se do toho spousta peněz jako v Číně nebo v Nigérii. Ve většině zemí je to tamhle ta, nevím, co to je, modrá prostě, všechny jsou modrý, tak taková ta světlejší modrá, tak to je třeba typicky u nás nebo v eurozóně, tak, kde se to zkoumá. A zkoumá znamená, že prostě jsou lidi, typicky akademici, kteří jsou při těch velkých institucích jako ECB a další, který zkoumají, jestli to dává smysl, nedává, snaží se modelovat, jaký by byly dopady, aby to třeba jako nezničilo velkou část bankovního sektoru a tak dál. Jsou to zajímavé akademické otázky, ale není to nic malého, je to velká část světa, je to spousta zajímavých zemí, který to řeší. Takže ta otázka je živá a u nás úplně moc ne. E-koruny asi nikdo u nás nepotřebuje. Koneckonců dneska to zažíváme všichni na vlastní kůži, když vidíme, že ČNB zvyšuje sazby, protože ona prostě ten svůj nástroj používá. Ta otázka je mnohem živější v zemích, kde to zvýšení úrokových sazeb není tak jednoduchý. Ona ani u nás není jednoduchý, ale je mnohem živější ve Spojených státech, je mnohem živější v eurozóně, která už přes 10 let prostě sazby nezvýšila. Teď v červenci je pravděpodobně zvedne, ale jako jednou za 11 let a až po takových katastrofách, jako zažíváme teďka. Takže tam se nový nástroje hledají trošku častěji, u nás to není vůbec zapotřebí a pravděpodobně to jako ani dlouho zapotřebí nebude. My jsme od toho Japonska ještě zaplať pambu docela daleko. Budeme platit digitálním eurem, až budeme mít euro, tak to možný je. Tam prostě ten nástroj pro zvýšení inflace, typicky pro zvýšení. Teď jsme sice ve specifické době, ale za nějaký roky to bude zase snaha vyrvat to nahoru a budeme točit kvantitativní uvolňování a budeme se snažit dělat kejkle pro to, aby jsme tu inflaci zvedli nahoru. Tam to pravděpodobně může smysl nějaký dávat, ale ještě za dlouho teď řešíme obrácený problém. A jestli se něco vůbec bude někdy pilotovat, tak je to za spoustu let. Co je důležité, je, že to pravděpodobně nikdo z nás nebude ani vůbec řešit. Prostě je to kolonka v apce. Přijdeme o soukromí. Asi to není úplně něco, co by bylo super anonymní, ale asi ne víc, než jsme přišli. Jako jestli to dáte z té jedné kolonky do druhé, tak vám to zase úplně nějak extrémně soukromí neubere. A i kdyby vám zrušili hotovost nebo nám zrušili hotovost, tak jako si uděláte svoji vlastní hotovost a lidi si můžou šmelit, co chtějí. To jako, že by soukromí úplně jsme o něj přišli, asi ne víc, než jsme o něj přišli dávno. Že to je jeden z dalších nástrojů, kterými se snažíme prostě jako to držet celý nějak v chodu a řítíme se do toho Japonska. To je můj osobní názor. Tak to je. Ve výsledku jsem přemýšlel, kterým slavným citátem to zavřít a jeden mi přišel takovej k tomu asi nejvhodnější. Je to jako, jak říkal jeden ten slavný člověk v jedné té televizní show, not great, not terrible. Což teda trošku i odpovídá tomu, jak to nakonec dopadlo, ale já doufám, že to takhle úplně nedopadne. Poslední kočička, co vám zamává. Díky za pozornost.